Mimořádné události vyžadují nasazení řady subjektů a veškerou činnost povolaných záchranných sil je třeba koordinovat. Koordinovaný postup všech složek, které se podílejí při přípravě na mimořádné události a při provádění záchranných a likvidačních prací, zajišťuje integrovaný záchranný systém. Základní složky integrovaného záchranného systému tvoří Hasičský záchranný sbor České republiky a jednotky požární ochrany rozmístěné plošně na území celé republiky, Zdravotnická záchranná služba a Policie České republiky. Ostatními podpůrnými složkami integrovaného záchranného systému jsou vyčleněné ozbrojené síly armády České republiky a ostatní ozbrojené bezpečnostní sbory, například městská policie a jiné bezpečnostní služby, orgány ochrany veřejného zdraví, například orgány hygieny a veterinární služba, havarijní, pohotovostní, odborné a jiné služby, ke kterým patří služby plynárenské, vodárenské, elektrikářské, Česká pošta, Báňská záchranná služba, Horská služba a Letecká záchranná služba. Dále jsou to neziskové organizace a sdružení, k nimž patří například Český Červený kříž, Svaz civilní obrany České republiky nebo Sdružení hasičů Čech, Moravy a Slezska a různé charitativní spolky a nadace. Složky integrovaného záchranného systému jsou rozmístěny na území celé České republiky. Stálými orgány pro koordinaci jejich činností jsou operační a informační střediska integrovaného záchranného systému, která zajišťují nepřetržitou pohotovost a jsou do nich svedeny bezplatné linky tísňového volání 150 a 112. Tísňová linka, mluvte prosím. Číslo 112 je jednotným číslem evropského tísňového volání, které je určeno k volání při mimořádných událostech vyžadujících spolupráci více složek integrovaného záchranného systému. Kromě toho poskytuje cizincům možnost přivolat pomoc v kterékoliv zemi Evropské unie, anglickém nebo jiném světovém jazyce.